Jsem na vás, no. Jsem tady. Soli, Harry to Soli, ojej, ty jsi king, ty vole. Jsem to. Mám. Krásný dobrý večer, přátelé a kamarádi, a je mi velkou ctí být zase zpátky. Tak snad to zvládnu, protože Sinners a Suba je duel, na který se upřímně fakt hodně těším. Běžím, bude tam Gnar. Plašné. Uvám se Gnar. Běžím, Gnar. Nemám flash. Já tady čouku už na. Já jsem tady taky. Já, jsem tady něčo. Flash tušem. Dobrý, to má to. Kde tam bude, jo? Nice! Čekáme na mega. Já jdu, ne? Ok, jdeme to Draka. Je to Draka, nice? Já se na tebe slabnou, jestli chceš nás to jít. Vidím, na mi jdu. Já mám. Můžeš rád IDP do té linky. Já se teďka zajímá, jestli se dokážou Sinners oklepat. Hele, jsem tady, Grace nemá... On nemá flash. Já běžím. Jsem tady. To Grace, no. Pojďte, nemám flash, mám flash. Okej, dávej TP. TP. Má flash. Já jdu. Jdem do Azira. Pořád mám flash. Pořád dobrý. Budu mít modrou. Já mám modrou. Můžeš šestka. Já jsem na flash. Já bysu, pro end. Okej, okay, já tam naprtím. Oh, já jsem možná mrtvej, by the way. Já tam prtím taky. To možný, což. Jsem tady. Soli, Harry to Soli, ojej, ty jsi king, ty vole. Jsem to. Já to nejsem mrtvej. Já běžím. Máš to, nice! Můžeme dva bojet. Oni jsou tady. Budou mít se velkou vejvu na botu, jo? Rolina. Azir flash? To si teda užiju chlapáku. To je krása. Chlapaku? Je, on má úsměv. No je to možný, ty vole, od prvního levelu do pískáčo jen. Vzhledem k tomu, jak se nám to začíná komplikovat a že nejsme ve stavu 2-0 pro ESUBu, jak jsme mohli předpokládat na základě průběhu druhé hry, tak je možný, že opravdu tohle bude ta série, na kterou třeba ještě nějakou dobu budeme vzpomínat. Jdou.
Tankuj. Ryzer. Nevidím nic. Mám ho? Máš? Já běžím, mám mečko. Kolik to má? 9, 8. Okay, go. Já budu rušit Erkem. Můžu ujít, řekněte mi. Mám ujít. Kopsar! Učku! Ok, jeďte. Ani je tam jenom Grace, je tam sám, je tam úplně sám ten Grace. Můžete turety, je tam jenom, turety. Už nemůžu pomoct. Aaaa, Eddie! Nice! Krása do p***y! Bude to Atrox, kdo dává. Jo, prosím. Real. To jsem se těšil, tyhle. Já se těším, až Rofik bude hrát cenu. LOL, Rofo! Je to tady, Honza se z toho zvládl krásně vykroutit. Když je to backdoor, tak se to nepočítá. Myslím, že stejně by tady Suba vyhrála, protože zkrátka byly rozhodnější. Jsem tady. Můžeme dát. Hrdete soli. A Marko 2. Tak. 20 má up, no. Okej, Azirar. Paš. Puste Silver Scrapes, protože my jdeme do hry číslo 5. Jak si se nezačíná, Detku, můžeš líšovat na topu nebo ne? Můžu. Můj to pár stít, jo. Myslím si, že očekávání už tahle série úplně v klidu splnila. Ta pátá hra už může být jenom to něco extra, ta malá třešnička na dortu. Takže pojďme na to, protože ať už to bude Suba nebo to bude Syndrs, to vítězství bude zasloužený na obě dvě strany a hodně vydřený. Lili na botu. Lucian se dívá, já mám TP. Já pojďím top. Vyhrám se, hral. OK. Nice. OK, flash, koukám se na Elstar, koukám se na tebe. Já mám. Koukám se. Kolik to máš? 1300? 1200? Nice! Vopoj, to je huge, nice. Koule. Good job. Koukaj se tady nepadá. Máme TP? Ok. Lucian flankuje. Ale abych to prostě flipol to tak. Lucian a chci turnovat na Lucian flank. Ok. Já jsem na mě. Koukám se. Rel. Pasem minus. Máme flash? Já jdu. Ok. MF.
BF. Už na. Nemůžu. Podsvat. Fuck. GG. Suba tady prohrává, ztrácí v páteře BO5 proti Sinners. A Sinners přichází s úžasným step-upem.